Čau lidi, vítám vás u dalšího dílu z hry Deadloop. Jdeme do updému, dodělat ten quest Radio Silence a otevřít RAK. R-A-K. Loadout. Máme totiž nějaké hráčky, co jsme získali minule, takže ty si rovnou infusnem. Trinkety mě až tak nezajímají. Takže ty řešit nepotřebuju. A tohle bude zajímavé. Jdeme do abdému. A zkusíme neumřít přitom. Protože já vůbec nevím, co to jako udělá. Mám pocit, že tam je nějaká ta raketa, kterou jsme jakoby řídili kdysi. Před nějakou dobou. Což jako teď nevím, jak dlouho to ani je, protože v tomhle loopu jsme nějakou dobu. Bo jsme se vrátili kvůli Julie, která je vlastně naše dcera. Jules? Yuck. Yeah, not a huge fan of that one either. Good. Don't call me Julie. Nemám žádnou tichou zbraň. Wherewithal. Tak. You can start it 7 kills. 7 kills, 7 keys, 7 visionaries. Nepovídej. Troika, shorthand, cromulent. Cutscene, baby. Which is to murder every last motherfucker on this shit all rock. I'm just here to break the loot. You shitting me? Not a fucker on Black Reef that doesn't deserve a shotgun animal. And this fucking Rakito plan won't light the fuck up. You know, it doesn't work until 7 of the visionaries are dead, what? Right? How the fuck do you know that? I read it somewhere. Look, someone wiser than me told me recently... You already know the code. What the fuck does that mean? It means you gotta be smart and have a shitload of guns, right? Oh, some kind of fucked up man. Maybe. But I get to fly this, I think. Okay, potkali jsme dalšího koula. To už snad je čtvrtý. Takže na to, aby jsme se odsud dostali, potřebujeme všech 7 vizionářů. A potom tady večer to ukončíme. Což dává smysl, protože tohle je jediné místo, kde vlastně můžeme skončit, protože tady musíme zabít zbývajících snad 4 vizionáře. Už to je, jsou tu už snad 4 vizionáři, co musíme zabít večer. Což je jako docela psycho. Right. The failsafe. Need to rattle the loop a little first. Jo, takže jakmile zničíme ten failsafe, tak tohle by se mělo otevřít a my bychom měli být free. Dobře. Což nás přivádí k poslední části této hry a to je, že musíme dořešit Alexise a tím vlastně končíme. Bo Alexis už je poslední naše vodítko jenom. Všechny ostatní už máme dořešené. Všechno, už i tohle máme dokonce dořešené. Rocketman. Once the other visionaries are dead, the rock will be my one-way ticket to Juliana. Blablabla. Všechno ostatní hotové. Už nám zbývá jenom tohle. I found something that could trick Alexis into revealing himself. A samozřejmě ještě všechny slaby, na což těžce labu. to je všechno. Takže jdeme. Vrátíme se sem večer a zkusíme vyřešit ten problém s pivem. A tím bychom měli dokončit všechno. Teoreticky.
A možná to dneska ještě dokončíme, nevsázal bych na to, ale uvidíme. Ale zjistili jsme, jak se odsud můžeme dostat, což je super. Got my mitts on a rocket car. Seven dead visionaries should get it running. A short flight later, and I'm at the stabilizer core. Hope you're ready for guests, Juliana. Mhm. A tam bude buď finální fight, nebo něco takového. Samozřejmě, teď to nemůžeme ještě dokončit, protože nemáme dořešeného Igora. A ještě celkově potřebujeme český klus dodělat, ale jakmile je bude mít všechny, tak se na to můžeme vrhnout. A já jsem si nevzal stealth zbraň. No do prdele. Tohle bude problém. Tohle není vůbec dobrý. To jsem pojebal. A já nemám ani tu Uzi, ani nic, že? Vlastně stejně to je jedno. Ani Tribulana už nemám, ten jsem teď zahodil. Do prdele. Uvidíme, jak to půjde. You're just jealous of my rocket car. You got me. I've always wanted to strap into that death trap. So I've done this before too. Then why am I still on this fucking island? I told you, you always come around. You love Then why do here. I wake up wanting to break the loop? Look, I don't know why you do what you do. It's always my head hurts. Nobody chose this. Like you ever gave a shit. Yeah, I give a shit now. Yeah. Keep telling yourself that. Hey, guys, I have top secret information. Okay, what is it? I said it was top secret. Spill it, asshole. Okay. The best place to see the fireworks is next to the stage. That's it. That's all you've got? Please die. What? It's gonna be spectacular. I'm freezing my ass off looking for Colt. Better be fucking spectacular. We should take him alive and strap him to the fireworks. What? It's just a thought. This is Alexis Dorsey, Eon program visionary and primary financial backer. Some sad news, folks. The fireworks show for tonight will have to be canceled. We just learned that Frank Spicer, Black Reef's own golden entertainer, has been savagely murdered. Most likely by our captain. Mm-hmm. Anyone who kills this man will be invited to my party. Fuck it, all access, VIP. I'll get you a chair with a massager in it. Whatever you want, I'll put a thumb in your butt. Just protect our loop. I need to speak quickly to the guests of my ultra-exclusive Devouring of the Lambs party tonight. Congratulations on getting invited, guys. A reminder. Bring the required accessory and your appetite. If you forget either, you will be denied entry. I mean it. Okay. Tu byt furt mluví. Tak jo, tyhle ty dva lidi vevnitř musím vyřídit. Pokud je vyřídím, tak budu v cajku. Tyhle věci nedodizárnou, no to si až prděl snad.
A už se všichni hrnou. Jak sakra. Don't get greedy, Colt. Jak tohle to uděláme? Takhle to nezjistíme. Noc. Abdem. Tohle potřebuji zjistit. Buď potřebuji tu pivo udělat, anebo potřebuji udělat ty, je, ten jeho DJ budu muset být. Že já nevím, jak udělat ani jedno. OK, napověda. Já už vím, aha, počkej. Furt nevím. Ten týpek to je Alexis. Dobré, jebat. Padáme odsaď. Ježiště, Juliana. Dobré, musíme... Teď už vím, jak na to.
Protože když už vím, kde je pultík, tak už vím, jak ho přilákat. Protože já jsem nevěděl, kde je ten jeho debilní DJ pult. Day's almost up, so now what? I loop, which means, wait, am I gonna die right now? Or is it like a dream? Is Juliana in it? Ooh, fuck, I hope. Okay. Nevzali jsme ten jeho, no, my jsme nevzali ten jeho ani vylepšení, do prdele. No to je jedno, jebat. To už teď je jedno všechno. Mě ani nic nezajímá z těch upgradeů, jako upřímně. To můžu jebat. Jediné, co potřebujeme, je vrátit se sem v noci a dořešit to. Potřebuju fakt dořešit. A teď, když už vím, jak to dodělat, protože vím, jak se sem v noci dostat. Toto chci svůj Uzi tlumičem. Tady. Tak. Vejdeme tam, rozbijeme jeho playlist, vlezem do té hlavní haly a počkáme, než se odhalí prostě. A teď, když už vím, kde je ta deska, tak už nemusím lozit dolů k tomu debilnímu pivu a procházet kolem těch debilních min, které ani nevím, jestli to vůbec nějak deaktivovat. Asi nějak jo, anebo budu muset vyzabíjet celý barák, což nedává smysl, protože tak se odhalí, tím pádem a budeme to pět k ničemu. Oh, let me think. Nothing, nothing, and nothing. I know. I'm a lot more like her than I am like you. Come on, she can't have been that bad. She fell in love with you, didn't she? And then she had me. And then she got sick. You miss her, I get it. Sometimes I miss shit I can't even remember. You made your choice, Colt. At least I had the guts to say goodbye. I gotta get her out of here. Tak jo, musíme tam jít vrchem. Takže tu dma. Neříkej mi, že tam musím naladit přesně to, co on má v pokoji. Don't get greedy, Colt.
Určitě jo, že? Dva, jedna, tři, dva. Tak, pojďme, prosím. Dva. Tamhle to je von. Tak co, odhalíš se? OK, myslím, že už jsem na to kapnul. On totiž přijde tady dolů a začne tady tančit. Okay. Hello. Oh, I'm good. Padáme odsaď. Someone there. What the fuck? To je kráva. To byla dřív jak já. Objevíš se nebo ne? Tady další mina. Tak nic, jebat. Půjdeme odsaď. Chtěl jsem akorát ten upgrade na Kinesi Slap. Zbytek mě nezajímá. Tak jo.
sweet, sweet beauty sleep. Last 5 fucking seconds. Okay. Myslím, že mám všechno. Upgradujeme si ten Kinesis Lab. Upgradujeme. Nahodíme si ho. Na trinkety... Asi... Ani ne. Tak jo. Dneska trochu kratší epizoda. Think I've got this. Harriet at Carl's Bay in the morning. Sabotage Frank's fireworks while I'm there. Then off to the complex to take care of Igor's experiment. In the afternoon, I pay the lovebirds a visit at their nest. Then crash the party and pay my respects to Igor, Wenji, and Alexis. Finally, the Raketo plan takes me to Juliana. Time to break this fucking loop. A tady byl nádherně vysvětlený plán na příští epizodu, kdy konečně zrušíme tenhle debilní loop. Máme všechno rozvrhnuté, baby. Jak říkali Harriet ráno, tam zničíme Rachejtle, což vyřídí večer Franka. Potom se zastavíme u Igora a tam z... Tady to máme hezky popsané, hele. Tam potom sabotážneme ten jeho experiment. Potom půjdeme odpoledne, dopoledne. Dopoledne uděláme tohle. Odpoledne odpraskneme tyhle ty dva a večer půjdeme na tyhle ty tři. Pak raketoplán hezky rovnou Julianě. A tam dokončíme celý tenhle ten debilní loop. Nádhera, tak se mi to líbí. Nezískali jsme všechny slaby, což mě až tak nemrzí. Ale stejně ještě získám, protože potom budu dohrávat tu hru na všechny achievementy a tak, takže hej. Není důležitý. A budu muset zabít Julianu, no to bude zajímavé. Budem muset zabít naší dceru. A vezmeme si na to tu správnou výbavičku. Takže snajperka, brokovnice a pistole, kterou bohužel nemáme žádnou unique nebo legendárku, jak chcete, která je tichá, což je škoda, ale musíme pracovat s tím, co máme. A nejlepší, co zatím máme v tuto chvíli, je tohle, takže tohle to použijeme. Speedloader lepší asi nemáme typu. Hele, mám? Ne, nemáme. No, takže využijem tohle. Každopádně, dámy a pánové, děkujeme za sledování dnešní epizody. Příště konečně dorazíme tuhle hru. Po nevím kolikati epizodách a vrhneme se zase něco nového. Doufám, že to vyjde, protože si nebudu naštvaný. A abych na to nezapomněl, můžem si počkat. Dáme si to už rovnou sledovat. Tak. Abych na to nezapomněl příště. OK, budu se nás těšit do dalšího dílu. Hoďte koment, like nebo odběr pro více videí, nebo sdílejte tohle video. A u dalšího dílu zatím čus.